vedle Gabriela Zářezky. Dobrý den. Co máte vědět, aby se skočil? Tě nezvědče. A úplně tak. Chceš mu šlápnout? Já jsem mu přitom. Ne? Začal jsem práce. Takže bych se zase to trochu zemlou. Ten tam je tak... Tady to má být. Podíváme, jak jsou na tom. Jak se na mě zapo nedostane první? Ne. Dobro. Takže, si jedou na emergenci, na lokotí. Tam jsou dva. Tam jsou dva. It's impossible. Yeah. Impossible. Yes. Oh,